Zdravím vás, tady je Štěpán Žilka, vítejte u dalšího dílu mé série koncovkové. Dneska se podíváme na analýzu jedné partie, to jsem vlastně teďka hrál na Mitropě v Maďarsku, protože navážu tím teda určitě na ty lehkofigurové koncovky, co jsme teďka měli dvě lekce, ale protože tady věnovat té teorii několik videí by bylo takový, že už by vás to nebavilo, ani já bych nevěděl pořádně, o čem mám mluvit. Že vlastně v jednom videu jsme měli ty nestejné střelce, což je docela klíčový, v jednom videu jsme měli střelce proti koni, takový nějaký motivy. A rozhodně není tolik známé běžné teorie, kterou se lidi učí vlastně v téhle z té koncovce, abych tím strávil tolik času. Takže jsem si říkal, že uděláme více partiových ukázek, nakonec vás to třeba bude i víc bavit, protože přece jenom každý není na tak velký teoretický, není zvědavý na tolik teorie, že jo. Někdo má šachy rád hlavně prostě pro ty partie, zdaleka ne každý to má hlavně takový, že prostě ho baví ta analýza, takový nějaký. Takže já si myslím, že partie ukázkový budou fajn. Je to vlastně, teďka na Mitropě jsme hráli velmi dobře. Hlavně teda sešly se nějaký věci dohromady, že Honza Krejčí podal famózní výsledek na první šachovnici Performance 2650. Docela jsme ho tam s Tadeášem doplňovali slušně, Tadeáš si tam uhrál Kribl normu na velmistra. Nikdo neodehrál špatně, Cyril ponížil, hrál dobře, Tomáš Kraus hrál dobře, já jsem hrál dobře. Takže se tam vlastně nic nepokazilo, navíc vždycky se to nějak sešlo, že někdo udělal ten plusový bod, vyhrávali jsme docela hodně, ale přesto nebylo úplně jasný do posledního kola, jestli vůbec budeme brát medaily, protože jsme měli 5 výher, 2 remízy a prohru. Což normálně by bylo třeba 6-8 na turnaji, což na uzavřeným by vám garantovalo medaily skoro jistě 6-8, ale tady to prostě nebylo vůbec jasný a do posledního kola jsme teda o to museli bojovat. V posledním kole jsme dostali Maďary, ty jsme naštěstí porazili a ti tam byli teda ve velmi silné sestavě s Erdošem, s Banušem, jsou hráči 2650, 2600. On třeba ten Erdoš má teď míň, ale mýval skoro 2700, takže rozhodně bych ho nepodceňoval. Nakonec teda Maďaři byli ti smutní, kdo brali tu čtvrtou medaili a na to, jak to bylo vyrovnaný pole, se to strašně, aspoň teda na začátku člověk docela očekával, že to bude vyrovnaný pole, ale strašně se to polarizovalo v průběhu na 4, který jako by měli hodně bodů a 6, kteří měli fakt úplný minimum. Tam byl obrovský skok mezi tady těma dvouma skupinama. No ale abych nemluvil moc zdlouhavě tady k Mitropě, která se nám teda určitě povedla, tak já ukážu vlastně svoji jednu z partií. Já jsem tam hrál všechno skoro bílýma, protože to tak nějak zrovna vycházelo. Náhodou, když jsem byl kapitán, že jo, tak jsem měl samý bílý. Možná to i někomu vadilo, ale měli jsme trošku smůlu, no, měli jsme trošku smůlu, že bylo to těžké to stavět teda jinak, já jsem se o ty bílý zas až tak nerval, protože už mi to bylo až trapný, ale zrovna to tak vyšlo, takže koukneme se tady vlastně na party proti Chorvatům, můj soupeř byl mladý kluk, kolem 20 let, Elo 2400, Tica Sven se jmenoval, já nikdy jsem neslyšel to jméno, přece jenom je to hráč 2400 z jiné země, tak to zase člověk většinou nezná ani ty 2600, že jo, když je to trošku dál. Takže že jo, teď já poslední dobou jsem hrál E4 i D4. Chtěl jsem prostě nějak být co nejvíce nepředvídatelný. Vlastně na tom teďka docela pracuju, aby soupeři měli těžký trefit takovou tu úplně předpartiovou přípravu, že jo? Samozřejmě, když někdo si buduje repertoár prostě dlouhodobě, tak a všechno to nosí v hlavě, tak pak jako máte smůlu, ale pokud je spoustu hráčů, kteří jakoby samozřejmě zapomínáme všichni, že jo? Spousta hráčů nedokáže prostě udržet
tolik variant, hlavně někde dál, že jo, tak každý si pamatuje první tři tahy, ale prostě ty kritické varianty mají často 15-20 tahů, prostě nějaký jsou tam nuance, že po různých tazích musíte hrát jinak. A tady tyhle ty věci je těžký si pamatovat prostě dlouhodobě, když si je neopakujete. A přesně na tyhle ty hráče jsem měl jakoby zacílený, že je chci jakoby dostat z té aktuální přípravy a prostě tu dlouhodobou přípravu. To mají všichni spíš takovou povrchní, to je docela výjimka, když někdo dokáže nosit v hlavě celý repertoár. Takže jsem se snažil soupeře překvapit, zahrál jsem dáma C2 a vtip je v tom, že já jsem v předchozích zhruba 30 partích v Němcovice hrál E3. V podstatě bezvýhradně to dáma C2 jsem hrál snad jenom jednou někdy 7 let zpátky. A teď jsem ho teda zahrál po druhé, takže tím jsem se snažil soupeře vlastně trošku dostat mimo přípravu a samozřejmě už jsem na té Mitropě jsem docela chtěl hrát hodně jakoby koncovky, protože věnoval jsem se jim daleko, daleko víc než nějakému zahájení nebo tak. Neříkám, že by mě příprava zahájení nebavila nebo tak, asi mě teda moc nebaví, ale spíš mi přijde, že jestli někde proti těm hráčům mám výhodu, tak spíš asi někde jakoby v těch pozdějších fázích. Takže jsem se rozhodl, že půjdu tady do té varianty, vezmu si střelce a když by z toho vznikla nějaká jakoby dlouhá popotahovačka prostě s tím, že mám ty dva střelce, tak i kdyby to bylo třeba rovný, tak bych to považoval jako za docela slušný výsledek zahájení. Já si nejsem jistý vlastně zrovna v téhle z té přípravě. Samozřejmě přípravy moc nevycházely, protože jsem moc náročný. Třeba Honzovi Krejčímu tomu vycházeli. Ten si vždycky prostě řekl, že prvním tahem půjde kůně F3 a prostě mu ta příprava vyšla, že jo, to je těžký, aby mu nevyšla, ale když se v té přípravě moc nároční a chcete prostě si připravit to opravdu daleko, že jo, tak ta šance, že se trefí vám soupeř, je docela malá. Já si myslím, že mě soupeř překvapil už druhým tahem, že šel Němcovičku. Já myslím, že zrovna na něj jsem si právě připravoval nějakého Greenfielda, možná královskou indickou, takže mě trošku překvapil, takže určitě i kvůli tomu jsem chtěl jakoby změnit. A hlavně tím, že Němcovičku hrávám i černýma, tak jsem o téhle variantě minimálně teda něco málo věděl. Ne teda moc, ale říkal jsem si, že když budeme oba už tak od začátku hrát vlastně tady vlastní hlavou, že to nebude špatný. Takže D5, E3, tady právě hlavní varianty se točí vlastně kolem pozice, kde je vložený H6, H4, D5, E3, kuň BD7. Vlastně vy čekáte na tah C bere D5, vy vždycky čekáte až na to kuň D7, protože vy nechcete dopustit, aby přišlo C5 a kuň C6, to by tam byl černý moc aktivní a jakmile už je to zahraný tamto kuň D7, tak teďka už vám to C5 jakoby nevadí, protože už ten kuň na tom D7 stojí špatně, že jo, už prostě vidíte, že tady ty dvě políčka prostě, že ten kuň je takový omezený, jo, když to na tom C6 on vám strašně tlačí na to centrum. Takže ta hlavní varianta, tam chodí nějaký tady ty výmysly s výměnou dám, že jo, střelec H4, kuň D5, střelec F2, teďka jsou tam možnosti C5, F5. A má to docela složitou teorii, no, já si pamatuju tam nějaký docela blázniviny, že tam jsou teď nějaký střelec B5 se myslím dá hrát, E4 asi se dá hrát. A já už bych si to taky docela lovil, ale vím, že jsem se tomu kdysi zabýval, že tam bývaly takový nějaký pochybnosti. Že občas jste tam mají toho koně nechali nějak stát, ale to skoro jistě zvěží, když tam šla věž Ačková teda. Tam byly takovýhle varianty, že černý tady obětovávala figuru na té diagonále, jo. To tak rozbíjí a já nevím, jestli nějaký D5, tam pak byly i varianty s tím, že pak nějaký E5, jestli se tam chodilo nebo ne. Já už je to prostě dlouho, vím, že tam byly strašně chaotické varianty a říkal jsem si, že zvolím buď jednu tady z těch divočin, nějak bych si asi u té partie rozpomenul. No. Ale soupeř to teda zahrál D5, E3, kuň D7 bez H6 a to jsem si říkal, že by mělo být špatně. Protože přece jenom v těch variantách, kde skáčete koněm na F4, oni jsou docela na hraně pro černýho už tak a když vlastně nemáte zahraný to H6, tak
Často v těch variantách je pro černého klíčový, že má tah G5, že může toho koně pokrýt. A když jakoby já H4 potom proti tomu G5 budu mít s tempem, tak to může z malé výhody bílého udělat jakoby skoro rozhodující výhodu v některých kritických variantách. Jo, takže to, že tam černý to H6 nemá, bych viděl jako obrovský průšvih a soupeř celkem rozumně to dobírá pěšákem, protože to braní koně mi přijde strašně riskantní. Tak, střelec D3 přišlo, H6 teďka už přišlo. Teď jsem se díval, jestli mám i střelec F4 nebo střelec H4, nakonec jsem vyhodnotil, že ta vazba je důležitější než krýt pěšáka na E3 a napadat na C7, protože černý stejně to C5 zahraje, takže napadat C7 zase takovou výhodu nemá. Takže spíš to je o tom, jestli chcete krýt to E3, ale stejně tam je vždycky kuň H5, jo, takže střelec H4 vypadalo rozumně. Teďka jsem šel kuň E2. Tady je takový hezký trik, on teda jakoby věž bere E3 podle počítače asi nejlepší tak, což je docela vtipný, on to možná časem zhorší, ale věžka bere E3, kdyby se stalo, tak teďka musíte být trošku opatrní, že střelec H7 by byla hrubá chyba, že přijde kuň bere H7, takový nenápadnej, takže najednou ta dáma vlastně napadá střelce na H4, takže já bych musel vzít dámu, soupeř vezme moji dámu a najednou prostě budu na to materiálně nějak prostě úplně, úplně katastrofálně, že jo. Můžu se v podstatě vzdát, takže takový ten úplně základní prostě odtah střelec H7 jakoby nevychází, ale já jsem teda měl v plánu zebrat tady a docela je to zajímavý, že já jsem to teda jako nějakou chvíli se na to taky díval, ale zase, že bych tohle to vyhodnotil, jako, že to je nějak málo, to se mi nezdá. On tady počítač právě dlouho ukazuje 0,23, ale potom po těch pár tazích, prostě, když zjistí, že má opravdu kvalitu za pěšáka, tak si to rozmyslí a skočí na nějakých 0,7, což už je prostě přijatelný. 0,2 mi přijde docela jako drsný, že zas tak dobře podle mě ten černý teda nestojí, aby to bylo v podstatě taková běžná vlastně nevýhoda ze zahájení černýma, že 0,2 to je úplně v pohodě černýma dosáhnout. A to mi přijde, že tohle s úplně v pohodě černýma dosáhnout po zahájení není. Jo, samozřejmě máte tam nějaký možnosti zahrát střelec A6 a tvářit se, ale máte docela problém dostat běž na E8 zatím. Že jo, zatím to tou dámou kryju a kuň F6 není k dispozici, takže a dost by mě překvapilo, když by to veška bere E3 bylo dobrý, když se počítače na to fakt tvářil, že by to mohlo být fajn, ale moc se mi to nezdá. Já si myslím, že na vyšší hloubce už to pak přehodnotí. Soupeř zahrál ta dáma E7, to mi přeje jako takovej bluff. Zajímavý, mělo se stát podle mě C5, já na to dám asi rošádu a tady se nějak normálně bude hrát dáma E7. Já si dám SF2. A já si myslím, že to je prostě docela slušná výhoda. Mám dvojici střelců, mám tady krásně vlastně takovej val pěšáků, kteří vlastně kryjou ty centrální pole. Můžu někdy vlastně připravit věžka A na E1, E4, král H1 si tam můžu dát. Můžu si dát třeba i G4 do toho, jo? Že já to můžu i hrát vlastně král G1, věžka G1, G4, když se mi bude chtít. Můžu hrát i na dámském křídle, když tam spíš bude chtít hrát soupeř, ale není úplně jednoduchý tady zahrát jakoby C4, B5, A5, B4. Zas musíte projít přes černý pole, kde já mám černopolního střelce a vy nemáte koně na C6, takže že bych se nějak významně bál jakoby hry na dámském křídle, to jsem se úplně teda nebál. V každém případě toto je podle mě správně, jak to měl udělat. Soupeř teda jakoby prohodil tahy s tím, že to C5 zahraje později a že se bude teda tvářit, že dáma bere C7 nejde. Já samozřejmě můžu zahrát střelec F2 teďka, nebo můžu zahrát rošádu a to střelec F2 o tak později. A furt se to bude točit do té stejné pozice, o které jsem mluvil, ale já jsem se teda rozhodl to spočítat pořádně, jestli to soupeři vychází a zahrál jsem nakonec dáma bere C7, protože mě docela lákala výměna vlastně toho pěšce E3 za C7 z jednoho prostého důvodu, že ten střelec na B7 nemá kam jít, jo, že on vlastně na A6 nemůže. Bude napadený tou dámou a prostě pokud ta taktika vyjde dobře pro mě, že jo, tak to může být strašně dobrý, no. Pokud nevyjde, tak samozřejmě ne. Takže nakonec jsem došel k závěru, že by měla být v pořádku. Dáma bere E3, věž D1. Pokryl jsem vlastně toho střelce, k
který mě vlastně tady brání E2 před matem a brání vlastně i střed A6, který teďka není možný. No a co tady vlastně soupeř, v čem byl ten bluff, protože soupeř zahrál věž B8, že jo, a to je prostě evidentní, že tohle to dosáhnout nechtěl. Takže jeho, on asi doufal, že se jakoby zaleknu tady k tahu věž C8, dáma bere B7 a teďka může prostě zkoušet různé triky, jako třeba věž C1, na to mám například dáma A6, jo, že ta věž tady vlastně nejde brát, protože by to vzala dáma a já ztratím ještě druhou věž a nemám za to vlastně nějakou protihru pořádnou. Vlastně to věž C1 napadá, ohrožuje toho střelce na D3, takže já si ho můžu pokryt v klidu a nic se neděje a můžu se pak normálně rozehrát. Pořád je problém soupeře, že on nemá ty koně vlastně jak je využít do toho útoku, přestože nějaký šance by mohl mít. Tak mu prostě tím, že vlastně ani jedna z těch lehkých figur se nemůže zúčastnit, tak těch figur do útoku je za něj zoufale málo. Větší, víc vyzývavý vypadá jakoby věžka C2, že jo, teďka už přímo hrozí věžka bere E2, ale na to tam mám docela jednoduchý vyvrácení v podobě dáma B5 A6 a teďka to vypadá jako, že mě soupeř teda dostal, že mi tu dámu vyhnal odkrytí bodu E2. Ale já tam mám samozřejmě dáma bere E8 a po libovolným braní doberu ještě tu věž a mám dvě věže a figuru za dámu, což je materiální poměr tak akorát dobrý na to se vzdát za černý. Takže tenhle ten bluff soupeři nevyšel, zahrál věžka B8, střelec F2, dáma E7, rošáda, kůň F8 a vyměnili jsme dámy. Tak a to je přesně pozice, za kterou jsem byl spokojený, protože jak říkám, ty koncovky docela mě to baví to hrát, klidně v dlouhé partii. Teď jsem někde přeskočil, tak. Takže stavím věž na volný sloupec a proč na C, proč ne na Ečko, protože C je jednak dál od černého krále, takže když se budu někam chtít dostat, tak spíš se dostanu na C7. A jednak protože Ečko jsem chtěl tak trochu přenechat i soupeři, protože jak to, já tak vždycky říkám, že na něm nic není. Jo, na tom E-sloupci, co tam se dosáhnou, že jo? Já tam mám všechny nějaký body vniku, já je mám všechny krytý. Jo, takže on, když se zdvojí na E-sloupci, tak já v podstatě jediný, co musím udělat, je cuknout tím koněm, anebo tam třeba vyměním jeden pár věží a ta jedna věž už tam bude úplně jako zoufalá. Takže soupeř jakoby hraje normálně věž E8, věž E1, kůň E6 a král F1. Čímž dávám najevo, že vlastně jednu věž tady klidně vyměním a tu druhou tam nechám, jak dlouho tam bude chtít stát. Jo, ten vlastně E-sloupec proti jedné věži, tam ta věž prostě bude taková, že tam bude opravdu jenom tak postávat. Ale samozřejmě ta pozice, nikdo od černého ani od bílého neočekává, že se tady strhne nějaká velká mela. Vlastně obě strany mají ty figury postavené víceméně na maximum. Jo, takže teďka už nějaký malý, už se ani jedna strana nemůže nějak vylepšit, takže my si teďka každý můžeme dělat libovolný takový malý popotahy. A já se vlastně budu snažit docílit toho, že s tím střelcem se ty popotahy a to drobný vylepšování bude dařit víc než s těma koněma. Zahrál jsem střelec H4 s tím, že když to tady někdy vezmu a dostanu se koněm na F5, třeba ještě s výměnou střelců, tak ta koncovka bude velmi špatná pro černýho. Neříkám nutně prohraná, ale prohraná asi bude. Když se ti střelci zůstanou, tak bude mít černý samozřejmě jako daleko lepší šance, ale když by zmizeli střelci a já bych obsadil koněm pole F5, tak to by bylo dost nepříjemný pro soupeře. Takže soupeř na to reaguje celkem logicky G5, střelec G3 a teďka jenom jestli vás to zajímá, tak Komodo tady o tom říká, jako, že to je plus jedna, jo, že není to nějaký, že by to byla symetrická rovná pozice, tak ta výhoda dvojice střelců je tady jako fakt enormní. Já vlastně těm koním odebírám všechny políčka vlastně, kde by mohli stát dobře, tak to všechno mají krytý, jo, takže ta výhoda je docela veliká, samozřejmě partie měla 70 tahů ještě dalších, tak se spoustu věcí postupně měnilo, zlepšovalo, zhoršovalo. Tak, já jsem tady přemýšlel vlastně, kam toho střelce schovám, nakonec jsem se rozhodl, že ho dám úplně jakoby na druhou stranu a budu se snažit vlastně zahrát G3 nebo G4 teda ideálně.
vyhnat toho koně, ale samozřejmě tak, abych měl pojištěný vlastně ty výpady vlastně kůň F4, že jo. Ty kůň F4 na to musím dávat pozor. Přišlo věžka C7 a já jsem zahrál G3. Já jsem tady nejdřív chtěl zahrát G4. Podle počítače je to vlastně nejlepší tah. Dlouho jsem to počítal, ale z nějakého důvodu jsem to nakonec nezahrál, protože mně se nechtělo jít tady do té pozice, no. Mně se nechtělo jít tady do toho. Myslím, že jsem měl spočítaný právě, že koněm to brát jako dobrý nebude. Ale z nějakého důvodu jsem se bál tady toho, až se mi tomu nechce věřit, co teďka říkám. Že bych přehlídl něco v téhle variantě. Možná jsem spíš přehlídl něco v této variantě, no nevím. Už si úplně nepamatuju, protože vím, že to G4 jsem počítal v každém případě dlouho, no. Protože vyhnat toho koně jakoby někam mimo, někam na G7 nebo na F6, to je určitě jakoby víc než žádoucí. Vždycky vlastně si chcete dělat ty slabiny na polích vlastně toho střelce, který ho máte navíc. Takže když vlastně máte bělopolný střelce, když máte oba, vy máte toho černopoláka, tak když se prostě chcete oslabit nějaký pole pro soupeřova koně, tak většinou chcete oslabit to, který můžete ještě vzít tím přebytečným střelcem, tím, který ho soupeř nemá. No to vlastně je vždycky jednoduché pravidlo, že prostě soupeř nad polem F4 nemůže nikdy získat plnou kontrolu, že jo, protože já mám toho střelce proti jeho koni. Kdežto, když by měl černopoláka, tak oslabit si tady pole F4 by byla docela katastrofální poziční chyba. V každém případě jsem teda zahrál G3, protože jsem to G4 špatně spočítal. Přišlo střelec D7, střelec D6, věžce 8. Po věžka C6 je tam docela velký problém, že zahraju střelec B8 a ať se to zdá nebo ne, tak ta taktika hraje pro mě a ti pěšci jsou strašně slabí. Takže soupeř se, myslím, správně rozhodl na C8. A... Tak. C8. Teďka jsem zahrál G4 a teďka je pro změnu zase špatně, takže samozřejmě chyby dělají všichni a to se mi nevyhlo. Teďka měl soupeř zahrát kuň HF4 samozřejmě. Říká to počítač, já jsem to prostě z nějakého důvodu špatně spočítal. A nebo jsem měl prostě pocit spíš, jak jsem to chtěl brát takhle. Já jsem měl možná pocit, že tady tohle je docela jakoby nadějná pozice a možná, že není zdaleka tak, no, nevím, jestli jsem měl ten pocit, no. Asi jo, asi jsem ho musel mít, jinak bych to G4 nezahrál, no, přišlo mi. Asi jsem přehlídl, že věž C7 je tady dobrý, já jsem asi viděl jenom věž D8. Ať tak nebo tak, tak G4 tady dobrý prostě nebylo. Ale soupeřův tak kuň G7 je stejně tak špatný, protože teď už je to zase dobrý, zase je to při starým. Že jo, F4 vlastně je takový to první oslabený políčko, co tady mám, ale na něj se ten kuň nedostane už teď. Soupeř šel teda na E8, teďka já se musím zase rozhodnout, jestli chci na dámský nebo na královský křídlo tady. Královský vypadá jako docela jasná volba, protože určitě mě nevadí, že by šel soupeř kuň F6, že jo, tak když bych chtěl jít kuň F6, tak tam nejspíš půjde teďka. Jo, takže spíš ten kuň bude směřovat tady na tyhle dvě pole, takže chcete to mít pod kontrolou, ať je tam ten kuň pod palbou. Ono, ať to se nezdá, ale tam vždycky může už být pak nějaká taktika, že jo, když třeba budete chtít jít kuň B7 a střelec B5 vyměnit ty střelce, tak já to tam prostě svážu toho koně. Jo, tam už budete líst prostě do vazeb a nebude se to těma černýma hrát vůbec dobře. Takže střelec G3. A soupeř zahrál teda střelec A4 s tím, že by asi někdy rád vyměnil jednoho ze střelců, což všeobecně nebývá špatná strategie. Přece jenom ten jeden střelec je takový poloviční. Samozřejmě ta výměna by mě nějak jakoby nezrujnovala, ale černýmu by pomohla. Já jsem teď zahrál kuň C3 a soupeř se rozhodl, jakože bude střelec C6, což si myslím, že asi dobře. Počítač to má tak nějak vyrovnaně ty hodnocení, já jsem si u partie myslel, že střelec B3 není moc dobrý. A teď si nespomínám, jestli kvůli tahu kuň B5. No minimálně, a i mi tady počítač ukazuje H4, kuň B5. Myslím, že jsem chtěl hrát kuň B5, abych to trošku ty pěšce dostal jakoby dopředu.
A6, kundé 6, to si myslím, že je vyhraný tohle, to si počítač nemyslí. A proč si to nemyslí? On chce jakoby obětovat toho pešáka po věž C2, věž E2, věž C1 a tvářit se, že je aktivní. A to se jako tvářit může, no, protože teďka najednou ta věž je aktivní, střed je aktivní, kůň je aktivní. Možná, že by to za toho pešáka úplně nestálo. No, pořád je to plus jedna, tak to je docela velká výhoda. A hlavně jsem si říkal, že ten střelec ani nikdy moc na to C4 moc jít nechce, protože tady jakoby takticky dosáhnout toho střelce C4, když je tam ten pěšec na D5 slabý, může být docela jako problém, protože já to tam často budu třeba moc vzít a po DBC C4 se rozjedu tím Dčkem a krále dám na D4, že jo, takže po výměně věží vyhraju jako hned a bez výměny věží to bude mít soupeř taky dost těžký. No, nemůžete dovolit, že jo, prostě v lehkofigurové koncovce kůň střelec proti dvou koňům, abych zahrál D5 a král D4, prostě získal to C4, tak to by bylo úplně nehratelný. No. Takže celkem rozumně soupeř zahrál střelec C6 a vlastně tady to přeskupování pokračuje, že jo, vyhnal jsem ho z Cčka. Kůň A2. No, teďka jsem byl docela spokojený s tou pozicí, ale asi se mi to zas až tak moc nepovedlo. Počítač ten to vidí, že to mi tahání je takový jalový, ale tak to už prostě ty lidský partie takový bývají, že jo, ve srovnání s takhle silným strojem. Kůň D6, B3, tak to je celkem. Zase je to podle toho pravidla, co jsem říkal předtím, že jo, tak ty počítače ty to vidějou jinak, že jo, ty prostě do toho klidně střelou nějaký H4 nebo tak. Ale já přece jenom to C4 chci mít pokrytý. Mně se ten charakter pozice prostě líbí a tak, jak je a nějak zbytečně prostě počítat nějaký triky spojený s tahem kůň C4, kdy se otevře ten střelec, ta věž, ten kůň, jo, to prostě, samozřejmě ten počítač, když to spočítá, že to prostě teď aktuálně nejde, tak prostě to B3 hrát nemusí, ale já jsem B3 zahrát prostě chtěl. Je to zase o tom, že prostě tady jsem si vytvořil tu první slabinu, tady je ta druhá slabina tím tahem B3. Že? Vždycky, když taháte těma pěšcema v těchhle z těch pozicích, když máte dva střelce proti dvou koňům, tak prostě musíte koukat za ty pěšce dozadu, jestli tam nenecháváte nějaký políčko, který by vás mohlo mrzet. Jo, když byste třeba vyměnili tady tyhle ty střelce z G3 za A8, což většinou bývá docela komplikovaný, ale kdyby se vám to povedlo, tak si představte, že teďka by to F4 byl opravdu velký průšvih. Ten kůň vlastně černý by tam byl nevyhnatelný, jo, a když byste ho vyměnili, tak se tam pořád ještě může dostat ten druhý a tam by si bílej o nějaké výhodě mohl nechat tak akorát zdát. Ale tím, že já toho střelce mám, tak vlastně ani jedno z těch polí není pro soupeře dostupný. Takže přesně já si vlastně, jak jsem říkal, že už u toho G4 jsem to říkal, tak u toho B3 je to stejný, že vlastně asi ty černopolní slabiny si můžu dovolit, ty bělopolní moc ne. Tak teďka už jdu to H4, že jo. Já jsem si teda myslel tady, že stojím výrazně líp, protože jsem neviděl, že tam má soupeř ta věž C7. Já jsem myslel, že už soupeř je úplně v tucvangu a už prostě jsem si tady chtěl natahávat ty figurky dopředu, abych v momentě, když tam jakoby do toho bouchnu nějakým kůň C6 nebo střelec bere D6 něčím, abych byl co nejblíž vlastně poli proměny, že abych vlastně, že teďka ten pešák je slabina, a když bude na H5, tak vlastně za prvé je krytej, takže slabina není. Za druhé vlastně bude blíž poli proměny v jakýmkoliv scénáři, když tam budou nějak ty figury běhat, že bych se tam nějak na něj dostal. A soupeř by mi třeba začal vyžírat tady dámský křídlo, tak zase prostě mít pěšce na H2 nebo na H5 je obrovský rozdíl. Takže vlastně jsem zahrál to H4 a teď jsem si říkal, jakože co ten soupeř vlastně bude dělat a teďka vlastně jsem uviděl, že tam má to věž C7. Já jsem si prostě myslel, že to takticky nevychází, nevím, nějak mi ten tah prostě unikl, možná jsem neviděl, že to pole je krytý. No. Tak zpětně si říkám, jestli bych zahrál kůň C6, když bych viděl to věžka C7, možná jo, mi se do toho moc nechtělo, protože jsem měl pocit, že ti koni jsou docela jakoby stabilní. Samozřejmě výhodu mám jakoby velikou, jo, počítač říká třeba 0,6 a já nemám nějak důvod mu nevěřit, není to nic suprovýho, protože kdyby to suprový bylo, tak zrovna téhle vidličky bych, zrovna téhle bych si asi všiml, že můžu lupnout druhého střelce. Ale je to takový, že prostě tady počítač říká 0,9 a po kůň C6 jenom 0,6, takže celkem asi pochopitelný, proč se mi to kůň C6 moc jakoby nechtělo, ale
Když jsem zahrál to H4 a uvědomil jsem si, že tam je to věž C7, tak jsem byl trochu zklamaný teda, no. A zpětně si nejsou jistý, kdybych to věž C7 viděl, možná bych to vyhodnotil jinak a šel bych to kuň C6. V každém případě to jsou šachy, že jo, lidský, jak se to hraje, jak prostě vždycky je to v reálu jiný, než jak by to člověk chtěl, chyby se dělají na obou stranách. Došli jsme teda do téhle koncovky a já tady jakoby natahuju H5. No já jsem, samozřejmě tady mám spoustu možností, jak tu pozici uchopit, ale skoro nikdy si myslím, že to mý uchopení pozice nebude spojený s tahem HBD G5. To je podle mě strašně nepravděpodobný, protože já když to vyměním a kdykoliv v budoucnu zahraju F4, tak soupeř mi to tady může vzít. A vlastně jedinou slabinu má na poli F7, kde má u toho všechny figury. Jo, není nějak roztažený do křídel, protože když máte střelce, že jo, tak samozřejmě chcete trošku tu hru roztáhnout jakoby do stran. Že jo, vy chcete, aby ten pěšec nebyl na F7, vy chcete, aby byl někde na H6 třeba, nebo tak. Vy chcete, abyste si postavili střelce na E3, odkud bude kryt pěšce na D4 a bude napadat pěšce na H6. Takže s těma střelcema to chcete dostat jakoby do stran. Takže já jsem se rozhodl, že vlastně si tady udělám takovou tu klasiku, že ho natáhnu pěšce dopředu a budu hrát vlastně tady na tu slabinku. Pak někdy v daleké budoucnosti, že se budu snažit o takovýhle převod. Takže přišlo střelec C8, kuň C3, střelec D7, F4. Nějak to takticky vychází, že když by to tady soupeř vzal, tak to je docela velký malé. Ten pěšák mu prostě zdrhne do dámy. To je plus 5, jo, to je úplně, to je dáma. Jo, že maximálně můžete mi tady dát takhle figuru. To je to nejlepší, co by z toho černý mohl udělat, takže samozřejmě člověk musí trošku započítat, když takovej tah dělá, ale žádný problém s tím není. Teď jsem zahrál střelec E2, střelec C6 a FBD G5. Jako samozřejmě tak nějak člověk by chtěl na jednu stranu zahrát F5, aby se zbavil vlastně tady té slabiny, že přece jenom je to na poli souperova střelce. Navíc prostě tady bude druhá slabina kuň E6, kuň D4, že jo, to všechno tím tahem F5 vyřešíte. Takže jsem docela jako hodně to zvažoval, ale pak jsem se díval, kudy bych se do té pozice dostal a přišlo mi, že není kudy. Takže jsem se to rozhodl vyměnit a jako je to nějaký pravidlo proti jinému pravidlu, že jo, na jednu stranu chci se zbavit slabin a to, což by to F5 jakoby zaručovalo. A na druhou stranu potřebuji trošku tu pozici otevřít, protože já se na něj jinak nedostanu, na to pešáka. Takže tady jsem to nějak zahrál takhle normálně. A4, no to mělo docela vtipná úvaha byla tady zatím A4. Já jsem si pořád říkal, kdybych v téhle té pozici nebyl na tahu, tak soupeř nemá skoro co hrát. A například po nějakým střelec B7 bych tam měl kuň A4. Tak jsem si říkal, no tak teď musím nějak ztratit tempo, koukám na to 10 minut a všechny ty ústupy mi přišly takový špatný, tak si říkám, ještě navíc tam vždycky nějaký kuň B5 do toho hrozí, tak jsem se na to tak koukal a vlastně, no tak já zahraju A4 a pak se uvidí vlastně, co s tím soupeř udělá. No takže jsem zahrál A4 a teď jsem se tak podrbal na hlavě vlastně, jako A4 sice dobrý, ale vlastně jsem to kuň A4 jak si zablokoval, tak to jsem byl trošku jako takovej, se nevěděl, co si o tom mám myslet, protože ten tak A4 se mi jinak jakoby hodně líbil, ale myslel jsem si teda, že tam to kuň A4 ještě navíc bude, no. Takže přišlo kuň F7, střelec G3 a to je takový nějaký 0,5, jo, podle počítače prostě. Jako hezká výhoda, můžete to vyhrát, nemusíte to vyhrát. Tady jsme si to nějak zopakovali. Jo, už je to jenom 0,3, to prostě taky dochází pomalu čas, je 54. tah, jo, takže tady každý můžeme hrát třeba na čtvrt hodině už. Žádný další čas nebude a ta pozice se prostě komplikuje. Tady bylo další těžké rozhodnutí pro mě. Jako kuň A4 vypadá strašně jednoznačně, ale na druhou stranu jsem to neviděl úplně. Přišlo mi, že ten kuň tam nic nedělá. On tam sice stojí krásně, ale nakonec jsem se teda rozhodl zahrát kuň D1, protože to byl můj dlouhodobý plán, že jo. Dát si koně sem, odkud vlastně kryje tu moji slabinu, napadá soupeřovu slabinu, hrozí na F5. Těžko si můžete pro koně představovat lepší políčko než je pole E3. Takže jsem se nakonec rozhodl pro tenhle převod. Střelec B5, král C2.
A tady už zase počítač 0,7 spokojený za mě. Střelec C6, král B2, ale to jsou takový hodnocení, že to člověk prostě ví, že bílej stojí líp a zároveň se tam nemusí dostat, no. No, to taky může skončit nějakým 0,7 nestejných střelcích, které jsou úplně banální remíza, že jo, to nikdy nevíte, no, prostě je to za černý těžší samozřejmě to tahat, no. Takže tady vlastně jsem si s těma střelcema takhle přeskakoval a tady se soupeř rozhodl docela jakoby pro kritické rozhodnutí a jak po partii Honza Krejčí říká, jakože teda čekal všechno, ale ne to, že to vyhrajou na koncovku koně proti střelci, no. Já jsem to jako taky se na to díval, že to kuň B5 je možný zahrát a i jsem to tak nějak očekával, že by to mohlo být, že to je zajímavý. Jo, to je přesně to, kde se lidi od počítačů liší, protože počítač tady říká 0,6 a tady říká plus 2, jo, takže to kuň B5 je jako strašně špatný tah, ale jak soupeř, tak soupeř to prostě už nervově prostě z toho popotahování furt musí někde něco vykrývat, tak s tím má nějaký takový problém, jo, že to chce nějak vyřešit. A na druhou stranu já jsem byl spokojený s tím, že vlastně jenom tak šroubuju a to soupeře prostě tak nějak pojídám zaživa, takže jsem byl taky nějak spokojený. Takže spíš jsem se zase já bál trošku jako nějakého razantního změnu charakteru pozice, ale je teda pravda, že zrovna toto tak razantní není, protože toto je spíš jakoby špatný pro soupeře, protože tady nedojde k žádné nějaké reálné protihře, no, takže já jsem to vyměnil a zahrál jsem do toho B4. Jestli je to lepší než kuň bere D5, to já úplně nevím. Počítač se tváří, že kuň bere D5 je asi lepší teda. Já jsem teda se rozhodl zahrát B4 s tím, že soupeř zahrál podle mě jako správný tah, minimálně z lidského hlediska A4. A i počítač se víceméně asi tváří, že to A4 by mohlo být lepší nebo srovnatelný. Protože kdyby to vyměnil, tak já sice mám ty slabinky. Jo, teď například třeba střelec E2, kuň bere D5, tak, koník jde zpátky. Jako je to sice slabý, takže já na to musím dávat bacha, ale zase já tady mám bariéru. Což už jsme si sice v minulém videu ukázali, jako že to nemusí stačit, ale ta jako černý tady musí jako vyřešit docela jako základní problém, jakože já mu hrozím vlastně ten pešák na H6, jakoby je slabina, kterou on musí nějakým způsobem jako taky hájit. A tím, že já tady mám tu bariéru, tak já opravdu toho času mám docela hodně. A těžko říct, jako můžu jednak zvolit tenhle plán a samozřejmě můžu zvolit ještě jiný plán, jo, anebo můžu zvolit nejdřív ten jeden a když se to nepovede, tak ten druhý, protože soupeř opravdu budeme se stát na místě. Takže ta pozice je z praktického hlediska strašně nepříjemná pro černý. Takže to A4 vypadalo docela zajímavě. Já jsem se toho teda taky víc bál, protože potom, když po té výměně už těma bílýma nemusíte nic počítat, to už jenom tak taháte, to můžete hrát na 2 minutách, když to potom A4 ještě ten soupeř má nějaký tam možnosti. Jo, tady vlastně ještě byl docela jako zajímavý moment, což třeba možná soupeř v to třeba doufal trochu. Když by se stalo něco takového, tak po střelec D7 bych se mohl vzdat, ale naopak já. Protože kůň je chycený a po kůně F5 to černý vymění a zdrhne do dámy. Takže to byl asi jeden taky z důvodů, proč soupeř si myslím tady do tohohle z toho šel, protože zas až tak lákavě to teda nevypadá, když se na to podíváte, že jo. Tady slabina, tady prostě vidle. Ale z nějakého důvodu si myslím, že takový pocit, že by to mohlo být, to kůň F5, že by to ještě mohlo vyhrát, že tam vždycky může trošku v člověku bejt. Takže nakonec přišlo tady tohle a teď jsem udělal teda hrubou chybu kuň C4, která to zase jakoby kazí. Už je to pole počítače plus 2,5, ale prostě já mám 3 minuty, soupeř má 3 minuty. Nějaká rozhodující partie z zastavu 1-2, kde potřebujeme prostě vyhrát jakoby na tu remízu v zápase. A tak samozřejmě to pro mě nemá až tak velký vliv, protože tuhle pozici budu hrát na výhru, i kdyby to bylo za jakýhokoliv stavu, že jo. Ale nějak jsem to prostě, je to takový lidský rozhodnutí, že počítač prostě jde B5 a on to umí spočítat, když to já jsem nějak, tak prostě lidský rozhodnutí je v tomhle případě určitě špatný rozhodnutí. Já jsem prostě chtěl zahrát něco, čemu jsem jako rozuměl, že je určitě pro mě jako samozřejmě velmi bezpečný, nic neriskuju. A to taky přichází trošku jako by do úvahy, no, že
samozřejmě jako velmi špatný rozhodnutí, jako nic ještě. Teda soupeř teda jakoby reaguje špatným král C7, což měl jít král E7. Kůň E5. Střelec B5 a nějak prostě tím střelcem ve vhodný okamžik prostě může tady jako zautočit na ty moje pěšáky. A jak už jsme se bavili, prostě ty izolovaný pěšce střelec zvládá chytat docela dobře, to jsme viděli. A tady to není o ničem jiným, že prostě jestli já se chci pohnout, tak musím někdy tím koněm pohnout a pak to G4, H5 bude strašně slabý. A když to černý stihne pochytat, že jo, tak pak samozřejmě ještě bude mít tady nějaký trumf k dobru, takže správně bylo král E7 s remízou, ale přišlo král C7. Kůň E5, střelec E8, B5 a teď už je to zase vyhraný, no, teď už je to vyhraný. Já jsem měl to B5 zahrát jakoby hned. Počkal jsem si tady na tu lepší verzi, ale riskoval jsem, že to nevyhraju, no. A to samozřejmě člověk nevidí, no. Takže střelec D1, teď sice koněm nemůžu úplně pohnout, protože tady mám slabinku, ale už tady jsem teda měl spočítaný, že vlastně soupeř v podstatě králem nemůže vlíz na D sloupec. A rozhodně teda ne na pole D6 ani na D5, protože tam vždycky budu mít kuň F5 a stavím dámu, protože na D6 to je šach a na D5 po G4 tam máte vlastně vidlu, že jo. Takže já jsem viděl, že kdykoliv ten král napálí vlastně na D sloupec, takže hnedka vlastně je konec. Takže se to vyměnilo a já jsem zahrál D6 s tím, že už jsem to měl dopočítaný, že vlastně toto je vždycky. Král sice je ve čtverci, ale zároveň na G7 se nedostane. Takže tady stavím dámu, no. Takže soupeř to udělal takhle a po kůně F5. A jediný způsob, jak zabránit postavení dámy, je přejít do pěšcovky, která samozřejmě je prohraná. Tady se soupeř vzdal, byla to taková zajímavá partie prostě s obrovským množstvím chyb za mě, za soupeře. Takových jako malej chyb, jo, ale za ty střelce se to hraje nějak líp, když prostě uděláte chybu, tak máte často ještě nějakou prostor to napravit. Když uděláte obrovskou chybu, tak máte často ještě prostor napravit to tím, že přejdete do nestejných střelců, což je třeba s dvouma střelcema proti koni střelci docela jednoduchý, že jo, prostě napadnete ho jednou, napadnete ho po druhý, pak se zbavíte toho střelce, který ho potřebujete, uděláte ty nestejno poláky a remizujete všechny koncovky s pěšákem míň, takže to je nějaká hodnota těch střelců, že jo, co já jim dávám prostě, takže často i třeba nesouhlasím s těma počítačovými hodnoceníma, že prostě mi to přijde, že z praktického hlediska často prostě ten střelec je lepší. No tak video už je dneska nějaký strašně dlouhý, takže doufám, že se vám to líbilo a já zase popřemýšlím na příští lekci a možná, že si dáme zase partii. Takže se mějte.